místě je Hydrokov v Třeboni, na předposledním místě je Děčína a na posledním místě v tabulce extraligy je tým Ústí nad Labem. Míra Duna, borci střed. Rychlovný první kolo. Rychlovný, druhé kolo.
Thank you.
Pani u nas wysłuchuje do zasadnictwa programu, że na tym rodzinie, a wyrozwalić minulą. Prozetnik zaukali, jak ma się 4 wyrozwie do Mazurii. A przed nami dalsze utkanie u nas w Wojtyczkę, jeszcze przedposlednie utkanie. Jestem profesorem Wojtyczkę David Day. Oporu domácí mezi Tetrovskou Ferově Marek Andrise, ještě předníci, ale výsledneme výsledek pro to utkání ve bázi na 75 kg. Borci střed. Utkání ve váze 75 kg, 2-1 na bodí vítězí, hostující borec v rohu červeném